Jo, uvedu to. Já to dneska uvedu. Orda, to dneska uvede. Pozor, pozor, takže, pozor. Hrozně jsem se bála. Rozmluvila se s máslo. Máma Žižilková. Ano, nás to takhle učí. Jo, takže já vždycky měla hrozný stres být jako moderátorka, takže Saskia Burešová, prosím. Takže my vás dneska vítáme u dílu otázky od... Vidíš, to je tvoje vina, jestli tady dělat. Tak my vás dneska vítáme u dílu otázky a odpovědi, který všechny nejvíc baví a mě to nejvíc baví, protože nemáš čas na to si rozmyslet pořádně tu odpověď. Ano, čteme všechno, co jste nám napsali, tak si to takhle dáváme. Jo, a ještě bych chtěla říct, my si to neříkáme předem. Takže ani jedna z nás neví vůbec, co se ta první nebo druhá bude ptát. Neříkáme si to předem, že na to nemáme čas. Takže baráček máte koupený? Baráček, v kterém bydlíš? Jak Agátka prožívá menstruaci? Sdílela si, že máš hroznou PMS, takže jak to teda je? Ježišmarja, odnilo ty vole. Ano, mám předtím deprese. Deprese? Tak to slyším poprvý. Já mám strašný deprese, všechny nenávidím, jako k smrti. A ještě, co je nejhorší, víš proč? Protože mám hlad. Já mám prostě strašný hlad, ano. Aha. A snažím se udržet, protože bych sežrala všechno, ruku si svoji, ledničku, zmrzlinu, všechno. Aha, aha. A to pak s ním, a pak jsem na sebe ještě nasraná, takže tu depresi mám dvakrát takovou. A pod otázka, co používáš? Tampony. Určitě ne ty tvoje nechutné kalhotky. Mám je zrovna na sobě. Fuj. No, dovol. Takže už zase moc intim nějaký, ne? Ne, já nechci vidět, jak fungují ty kalhotky, přijím to fakt odporný. Já jsem myslela, že se chceš taky zeptat, co používám. No dobře, ne, už to řekla. Haha, kód Orna 15. Dobře. Orny, máš stále rovnátka? Ano, mám stále rovnátka, ale abych tolik nešišla, tak jsem si je teď sundala. Ale jsou to takový ty neviditelný. Další otázka. Důvod tvých rozchodů je nějaký společný? Že byl třeba bod, co se opakoval u všech? Ježíš, to si to řekla tak rostomila. Asi jo. Špatný výběr. Špatný výběr, dobře. Dobrý den, říkáte před dětma, že máte strach, například v autě, když potkáte na cestě led. Jako když vidíš led. Jako řekneš, když řídím? No. Já nemám strach, protože jsem takový drifter. Jak to říkají ty poláci, drifteři, drifteři. A Pepa je ze mě hrozně na prášky, protože já nejsem pomalý řidič, jsem trošku drak, ale bezpečný. A když vím, že jako na něco nemám, tak jako neriskuju. Ale po čem bych strašně toužila, je taková, to bys mi mohla dát k Vánocům třeba, nebo u narození budu mít teď. Taková placička, nalepíš si to jako na zadní sklo, máš k tomu ovladač a máš tam jako něco jako, že takhle a takhle a něco takovýho a vždycky si to můžeš přepnout a ještě někdo nasede a předjedeš ho tou myškou, tak já mu vždycky hrozně chci ukázat tohle, jenomže jak mám ten autobus, tak oni tu ruku už nevidí, tak prosím. To jsem právě chtěla říct, že já tohle nemusím mít, protože já to furt ukazuju na všechny, co okolo mě jedou, ale Ornella, přestože říká, že jezdí závodňákem, tak Ornella má auto velký, já nevím, jako je tahle místnost dvakrát. A ještě, když řídí Pepa a někdo mě fakt jako nasre, a to jsou fakt takový ty prasány, jak ti tam někdo hodí něco nebezpečného, tak prostě řídí Pepa. Já stáhnu vokínko, natáhnu se k němu, troubím jakože přes toho Pepu a ještě dělám hi, a teď to je vždycky nějaký třeba Polák, nějaký kamion, já vždycky dělám a to tam máš ty děti vzadu? Samozřejmě, takže slovo čurák znaj. Tak, ok, jdeme dál. Jdeme dál. Tady je taková asi všeobecná otázka a zní, jestli by jsi vybral radši úplně ten nejžhavější sex, ale jenom na jednu noc, anebo průměrný vztah do konce život. Tak života. Teď za B, ale je dobrý, že já mám teď na A i B v jednom. Průměrný vztah, chuda. Mirku. Ne, že mám nejžavější sex, ale který bude do konce života, chápeš? Ale já se... Takže se... Já jsem sloučila ne. Odpověď A, B dohromady. Není, hej, tak dobře, tak já bych si vybrala Ačko, protože průměrný vztah do mý smrti je hrozná představa. Tak já Bčko, už v mém případě Bčko. Já už jsem dost. To měla dobře. Dost. Prosím otázka. Tě, kde bude Ornella za měsíc? Za měsíc? Za měsíc? Buď budu doma, nebo v Karibiku. Takže tak...